číslo 11 má teď míč. No, hráčka číslo 11 zatím dobře bojuje s Kyjovákama. Ženy Slováci zatím mají převahu. Valtým. Tak po tom nástupu teď Kyjované jsou v takovém útlumu, bych řekl. Jedniček však Kyjováci. Vlastních výstup. Ale opět znovu. přesná přihrávka. Nepřesné. Slovácko teď se dostává do příležitostí. A tak tam si nastřelila Na ta ruka. takovou vlastní ruku. Vlastně sama si nastřelila ruku. Výstup. A pod tlakem zadal dobře. Valtým. Klingel. Mohl si s Rablicem. Malým golmanem. Který se do Kyjova dostal Vracova přes Bzenec. No, Marek Dobrovský si bude chtět pravděpodobně něco udělat se stavou. Víme, že už se rozsvědčují tam dva hráči Ale opět na střídačce. opět nepřesná přihrávka. No. Opět si musí dávat pozor brankářka Slovácka, když má balón, protože kyjovští se snaží naběhnout na ní a dostat jí pod tlak. Vajgara teď má míč. Vajgara, ale opět nám nepředvedl nic, co by stálo za teď. Tady dostat se do velké šance a celý uvolní branku. Byla výměna, ale Adam Kutil teď ztratil míč. Vy jste taky hráli s ženami Slovácka, z Moravany. Ano, před rokem, rok zpátky. Tenhle duel jsme vyhráli. A dal jste pravděpodobně i branku, mám takový dojem. Ano, tu žlutou kartu. Připadá vám, že se hráčky Slovácko zlepšily do té doby, nebo? No, rozhodně, pohodně. Proti nám hráli takovou hru pouze na nákupy a počínali si velmi nervózně. Čeho jsme využili. Tak ono počasí taky nepřeje opravdu velmi vedro. To je taky jeden z těch faktorů. Budeme zvědaví, kdy rozhodčí pošle hráče na občerstvení. A teď jsme tam měli možnost vidět takové zaváhání brankářský Slovácka, které mohl využít Vajgara, ale konec to pro Slovácko dopadlo dobře. Mně se mi velmi líbí hra Vlastimila Výstupa. Klingel sklepl Kvalatinovi, ale ten přesně přihrál a Slovácko teď může do protiútoku. Může takovou kontru, kterou dostavil Klingel. Klingel rozhodně taky hraje dneska dobrou hru. Počíná velmi dobře. A Jakub Kuchař byl teď odstaven od balónu. Pěkná střela. A Vrabec se tam střela trošičku vylekala, měl s tím malinko problém. Ale nakonec to Kyjovče dopadlo dobře. Takže už se blíží pomalu 20. minuta hry a s tím stále 0-0. Slovácka opět se snaží překvapit Vrablice z dálky. Aby se pozorný. Míč je 56-44. No, Vajgara dopředu je rychlejší. Zvítí. No a už je tady
to občerstvení, o kterém jsem před chvílí mluvil. Pěkná pauza. Vidíme, že fanoušci Wembley jsou hodně nadšení. Je opět vyprodáno. Vidíme plnou. Vidíme, že se jí skoro ukazuje 2-2, i když skoro je stále 0-0. Tady už taková tradice, že skoro ukazuje 2-2. Každé tady ve Wembley Moravanek, jak tuto arénu pojmenoval sám. Tuto arénu pojmenoval sám Martin Líbal. Tak budeme zvědaví, jak dlouho bude občerstvení trvat. Rozhodně je potřeba pořádem, protože v těchto pařácích hodně diskantní hrát bez občerstvení. Přesně tak. A my si dáme taky takovou malou občerstvovací pauzu. Tak pitná přestávka už skončila. My teď uvidíme aut, ukazuje podání. Kvaltína teď nastřelil jednu z hráček Slovácka. To byla dobrá šlupa. No tak. Taková rána blízky zabolí. Omluv se. No a tím nákopem vybojoval do výkop Tokio, vtedy zade hráček. Takže první kyjovský roh v tomto utkání. A jsem tam hlavičku a Dvajgara, ale ta hlavička se nepodařila. A je to aut. A co teď? A Kuchař a jeho zakončení, které šlo hodně přes bránu. Tím se Kyjovanům stále nedá zvídat gól, i když tam nějaké šance měli. Ale v posledních minutách se mi zdá, že mají mírnou převahu, do mírné převahy se dostali hráčky Slovácka. Vajgar teď vzal míč a Kuchař ale opět nic. Hezká bojovnost hráček Slovácka, teď mají velkou šanci. A píka! To film schovaná za... ale zvládala větší přesnost. Ale rozhodně hráčky Slovácka zaslouží uznání. Klingel bude rozhrávat. Je velká chyba Vajgary, ale Napravili vlastní výstup. Výborně našel Kundel, který nestracoval balón. Valčas nestracoval. Slovácko opět. A teď jdou všudu Kyjováci. A pojď Valčas! Valčas je dopředu. Ale tak to se zrovna dvakrát nepovedlo. A Slovácko se určitě se snaží do rychlého protiútoku. Výborná výměna. Valčasu, zlepší to! A teď pěkná, Teď pěkná mužka a ale Pojď škoda. ven! ten měl Kyjov obrovské štěstí, že vlastní výstup Oh. čas zasáhl, Ale protože kdyby ten míč nebyl stáhnutý, tak to A to! velká šance. je to šance, Valkyr, přesná přihrávka a míč končí v autu. dobrá. Na Johnnyho! Kyjova, Kvaltín.
posunul hlavičkou. Kuřil. Kůril. David Kůril. Velká hvězda. Klingel. Klingel stále umíče. Klingel. Jeho dvojče bylo vyspídáno. Klingel stále u balónu. Ale moc. A to byl offside, ve kterém měl Jakub Kuchař. Máte to si umila holka. Vyskýjte se mu. Ajgara vybojoval míč, ale pouze do autu. Tenis Slovák předtím brilantně. A je ta hráčka Slovácka, která teď vybojovala míč proti Vajgarovi. Má takový zajímavý účet, má vlasy obarvené úplně na červeno. A teď Vajgaru velmi dobře obehrála. Ale opět z toho nic nebylo. Hrablic rozehraje. A hodil Vajgarovi, který je hned atakován a Vajgara znovu ztratil balón. znovu ztratil balón. No. Vajgara se tím dopadává v tom středu hřiště. Teď dvakrát propadl a dvakrát to mohla být šance pro ohrožení branky Kyjova. Nikdo jim rozehrává. Vajgara znovu nepřesný. No běží nám asi A další. A pěkná střela! Tenis Slovák. Vidím, že Tenis Slovácka to opravdu zkouší ze všech pozic. Snaží se překonat Hrabice, který není příliš vysokým golmanem, takže pokud míč přesně umístí někde do vyšších pozic brány, tak Tenis Slovácka opět do balónu. Ale Klinger nakonec krásný na výstup. výstup. A z těch výstup zatím předvádí skvělý výkon. Kuchař, Valtín. Teď Kuchařovi. Kuchař, ale ten byl pokryt hráčkou Slovácka číslo 8. Valtín, ale tak to se nepovedlo. Kuchař ještě, že by napravil. A Kuchař teď trefil tyčku, veliká šance teď. Kuchař. Jakub Kuchař byl v té šanci obrovské, kterou měl teď Kyjov, trefil tyčku. No tak málem z toho byl gól. Vajgara. Vajgara. Ale míč si moc pokopl. Vajgara zatím. Snažil se udělat tyčku, ale pokopl si příliš míč, takže toho nakonec nezasvítla plamínek naděje pro kyjovské. Hráč jeho kvalit to mohl udělat. Pojď Wendy. Klingel. Klinger utíká sám pro balón. Teď nám proběhl tady přes se schoval za sloupem. Výstup. Velká hvězda kyjovské obrany, která to zkouší v záloze. Teď se však vrátil na své tradiční místo, tedy na stopera. Klingel. Výborně tam výstup dosáhl, pěkně přihrál, ale opět hráčky Slovácka jsou celkem důrazné. A teď pěkný aut, ale Vajgara teď napravil své zaváhání. Teď radši přihrál, protože se mohla opakovat ta situace z předchozích minut. Kuchař
Ty ruce. Lukáš bojuje. A si mi Slovácka vpět do balónu. Tím hrajou parádní hru stále. No tak zatím se potvrzuje to, že Kyjov se v přípravě moc nedaří. Ani teď v tomto zápase ten výkon není moc optimální. Opět nedorozumění a A offside. bohužel. Offside, který byl odmáván. Odmával sám Tomáš Hulský, jak to vidíte. Na druhé straně v zelené čepici. Voloň, přesně jak ty poznamenají fanoušci, má laserové oči. Máme to pořádně. Fanoušci skandují. Od balónu stále. Ale nepřesně přihrál. Opět. Opět vidíme, že hráčky Slovácka mají míč. Těch nedorozumění je, jestli odkýho čím dál tím víc. A offside, ve kterém byla právě ta hráčka s těmi červenými vlasy. Volant Valevský odmával. Výstup. Přesně našel Kvaltína. Ten si pomohl, vyměnil míč s kuchařem. Teď se cítí do průniku. Ale tak to bylo To byla střela. přesně na brankářku. Bylo to moc povedené. Viděl. Výstup. Teď si dovolil udělat technické krátce. Hoď do autu. Vidíme, že teď se hraje na druhé polovině hřiště. Říkáte na kvalitu trávníků. Tak Wembley stadion. tady ve Wembley je celkem kvalitní trávník, takže si myslím, že by to oběma mužům mělo vyhovovat a měli se vidět krásný technický fotbal. Je totiž sympatický, ale teď ztratil tak balón. Vidět, že obránkyně Slovácka se tím hodně rozumí. A Martin Klingel pěkně poslal dopředu Horáčka. Horáček valí dopředu. Horáček, stále Horáček. Byl se zatáhnout míč a nacentrovat, teď si vydal Kvaltína, který lavičkoval, ale na kuchaře místo do bránky. Na kuchař to nestihl, takže hazovat bude Slovácko. A kuchař si vybojoval míč. Pěkně si to hodil, ale obrana opět. obrana Slovácka opět na jedničku. Tak bude to rohový kop. Čeho se od něho dočkáme? Od tohohle dohovoru. Nebo out. Tak out? Tak a konec out, který hodí Martin Klingel. Bohužel zabradlý vám brání k tomu, abyste to viděli. Ale je to skutečně on. Teď hodil out. Pěkný out. Kvaltín. Ale že se prodloužit, ale nepřesně. Ale Dobrovský ještě burcuje se Zilence, aby něco vymysleli do konce poločasu, který se návratně blíží. Určitě by Kyjovanům gól do šatny pomohl. David Kůdl si zmínil mít s Horáčkem. Horáček ještě vybojoval na Davida Kůdila, který Krásně David Kůdl. dobře to teď udělal. Ale brankářka Slovácka obstala na jedničku. Ale teď to nebyl moc přesný výkop, takže rozhodovat bude Kyjov. Na Čertio.
Ale velmi se nepřesně a Slovácko se zřítí do protiútoku. Který nakonec dostavil lot. A Vrablíc ale nepřesně rozjedal Vrablíc a je to první gól! Obrovská chyba Vrablice a Slovácko se ujímá vedení 1-0. Právě ta hráčka v těch červených vlasech byla autorkou toho gólu. Neuvěřitelné nedorozumění hráčů Kyjova. Veliká chyba Vrablice, který nedorozuměl o ten, který mu přihrál balón a je to 1-0 pro Slovácko, takže... Tak to je nečekaná rána proti Kyjova. Vajgada. Snaží se rychle nakopnout na Horáčka. Horáček. Horáček si dobře udělal poslední balón, ale ještě Horáček. Gól! A Horáček prakticky hned vyrovnává. 1-1. Tak i hned rychlá odpověď Kyjova, Ondřej Horáček 1-1. Ondřej Horáček je autorem toho gólu po krásném pasu Kevimu Vysáleckara. Tak hráčky Slovácka se dlouho neradovali z toho vedení. Kyjov hned vyrovnal. Takovou zajímavostí, že hráčky Slovácka trénuje Petr Vlachovský, který pochází právě odsud z Moravan a v minulosti trénoval mládežnické kategorie právě v Kyjově. A tenhle gol samozřejmě nabil Kyjováky, kteří se řítí do další šance. David Kůzel tam snažil se přihrát Vajgadovi do šance, do které nabíhal, ale bohužel nepřesně. Pěkně vyřešený. Tak hraje se už asi 40 minut. Takže brzy jsme měli vidět přestávku. Respektive poločas. Slovácko ještě má drží na svých kopačkách, teď pěkný nákop. Dobře se dělala hráčka Slovácka a teď volej, máme tam trefila Vlastíka výstupa do hlavy. Tahle šance šlo udělat víc. Kuchář. Znovu mají balón ženský Slovácka. Pěkná střela, kterou lapil Vrablic. A Vrablicu dlouhý nákop. Pravdu, dobrý výkop má na vzhledem k jeho výšce a tak dále. Ale teď udělal obrovskou chybu. Obrovská chyba, a teď pozor, obrovská šance Slovácka. Ale Vrablic ještě. Tak Slovácko teď vaří pod kotlem. Vrablicovi míč vypadl opět. Ale nakonec. Velmi nervózní jsou. Teď Kyjovská obrana hodila jako papír. Nedůrazný odskok Vrablice a je to 2-1. Parádní střela. Tak, to je neuvěřitelné. Tak před koncem poločasu se začaly konečně dít věci, začaly padat branky a Slovácko se teď dostává do vedení 2-1. Kyjov obě dvě branky dostal po velkém nedorozumění, že je určitě škoda. Stav 2-1. Takže euforie na slovácké střídačce, naopak zklamání na té kyjovské. A obrovská euforie je tady i na Wembleyské tribuně. Vajgada. Už to vypadalo, že se bude snažit zopakovat tu předchozí situaci, kdy vyslal právě Ondřej Horáčka, který řešil tu vyrovnávací branku. Znovu myslí, že Slovácka. Čeho chybí důraz, pressing, tím co Slovácka zvládají na jedničku, mají taky hodně dobře technicky po zemi, kombinační fotbal. Vajgada do autu poslal míč.
Horáček zopakuje svou akci předchozí, nahrál Davidovi Kuzilovi, ale velmi nepřesně. Velmi nepřesně to nahrál a tím pádem nebude z této šance nic. Majgada. Další. Propadl míč u něho, ale to už má Vrablic. Máme tady A poločas. si právě zapískal poločas, který končí do stavu 2-1 pro Slovácko. Takže se zatím loučíme a těšíme se na druhý poločas, který začne asi za 15 minut. Tak jsme zpátky v Moravanech na Wembley. Vidíte, že druhý poločas nám už začal. Jste mohli vidět neproměněnou šanci Kyjova. Teď výstup. Kyjov určitě bude se teď snažit vrátit ten nepříznivý stav utkání. Prodávají 2-1 a zatím to vypadá, že ani v dalším přípravném zápase nevyhrají. Určitě se budou chtět snažit s tím výsledkem něco udělat a napřed teď udělali hráči Slovácka, hrají velmi krásně kombinačně po zemi. Pěkný nákop, odvrácený kyjovskou obranou Adam Kůřil. Ještě jednou zopakuji naši anketu, který z dvojčat Kůřilových je Lokio více nepostradatelný, za A Adam, za B David. Blahinka teď v autu, že vazovat bude Slovácko. Opět nemáte možnost vidět tam moc dobře, protože je tady oplocení, sloupy, které trošičku zavazují ve výhledu. Takže výhled není optimální, ale každopádně Slovácko vazuje a vlastní výstup poslal opět míř autu, takže opět bude vazovat Slovácko. A to je ta hráčka v červených vlasech s tím účesem, která dala ten úvodní gól, úvodní branku tohoto utkání. A vidíte, Slovácko opět skříplo Kyjov na jeho obranné polovině. Náš spolukomentátor Martin Líbal bohužel musel odejít. No, vidíte Marka Dobrovského, který nervózně přešlapuje na střídačce Kyjova. A standardní situaci, kterou budou mít hráčky Slovácka. Už v nějaké necelé 5. minutě druhé půle. A byl tam offside. Takže se bude odkopávat. Martin Klinger bude tím, který odkopne míč. A byl tam někdo z kyjovských, kdo by podržel míč depředu a snažil se vymyslet něco, nějakou šanci, nějakou akci, která by mohla skončit ohrožením branky Slovácka. Vlastní výstup, dobře ten Nouzi udělal pěknou kličku. Engel zasáhl do boku. Adam Kůřil, Kuchař na podruhé vyboroval a teď poslal Kvaltína, který tady má. A Kvaltína! Málem z toho byla šance. Kop. To byl celkem nízký, ale přesný. Pěkná technická parádička hráčky Slovácka.
Tím nešťastníkem, který to schytal, byl Jakub Kuchař. Slovácko je opravdu famózně zatím. Výborně drží míč na kopačkách a teď míč propadl. Slovácko ještě má šanci. A je to 4-1, pěkný gól. Nádhera hráčky Slovácka číslo 10, která vstýlí gól v nějaké 8 minutě druhé půle, tedy 4-1. Tak to jsme určitě nečekali, protože se očekával spíš nápor Kyjovských, ale ti se zatím nesnaží nic udělat s tím nepříznivým stavem, tím, co Slovácko je opravdu fantasticky. Salatín, Vajgada, Klingel. Sedmičce to nenahrávejte. A Vajgada se výborně prohnal hráčky Slovácka. Dobře to teď udělal Vajgada, přisunul tam. A nakonec to bude rohový kop. Po té stele. No, zatím nevidíme nikoho, kdo by šel kopnout ten rohový kop. Balony tam vidím 2, ale nikdo ne pro ně jít. Tak nakonec Adam Kůryl se ujme toho rohového kopu. A kopl to dobře, ale Slovácká obrana odvrátila a on si ten rok ještě zopakuje. Tady vidíte stoperskou dvojici Martina Klingela, Vlastíka Výstupa a rohový kop Vyzave a Adam Kůryl. A pěkný, ale měl tam Ondra Horáček, tam měl náběh, ale brankářka Slovácka obstala opět v tomto rohu na jedničku. Vajinka. No, byl takový nepodařený odkop do autu. Jo. Horáček se snažil kopnout a těsně přes bránu. Tak po nějaké době opět šance Kyjova, která však golem neskončila. Vidíte, Petru Smetkovou. Práčku Slovácka, 16. Kůryl. Jeho zpracování míčem zavánilo rukou, ale rozhodčí neviděl. A pěkný pas. Na hráčku číslo 14. Ta centura Vrablic opět neměl míč pod kontrolou a bude to opět rohový kop. Tedy zahrajou hráčky Slovácka. Vajgada prodloužil hlavičku do svého pokutového území. A ještě, že vlastní výstup se odvrátil. Velký. Vidíte, že se snaží rychle sprintovat, ale už byl míčem v autu. Dodal tam nějaké zprosté slovo, které bychom neměli slyšet. Teď
konečně vybojoval míč. Povzbuzovan diváky tady v Wembley, vybojoval rohový kop. Adam Kudel zahraje ten rohový kop. Osvadilo na hlavičku Kuchadovi a brankářka Slovácka měla trošku problémy s svou hlavičkou, ale nakonec vše zvládla, takže Nevím, ale jeden borec, kde to bylo. Když jsem chtěl hrát, tak jsem říkal hrubý hlas někdo. a pozor, teď vlastní výstup nečekal asi ten balón a poměrně riskantní přihrávka teď. Tím Gelovým, který tam byl atakován. Hráčkami Slovácka, pěkný pas teď vyslal Adam Kudil hráčkovi, ale krásně obrana Slovácka. Obstála na výbornou, 4-1. A teď se dostal do hlavičky, ale už bylo zapískán, byl tam myslím zapískán. No teď nevím, co rozhodčí zapískal. A mám asi pravděpodobně to rohový kop, to bude. Nějaké 15. minutě. Vidíme, že kyjovští hráči jsou všichni v pokutovém území Slovácka a Adam Kudil už se chystá rozehrát ten rohový kop, který právě rozehrál. Kuchář. Brana Slovácka odvrátila, ale pouze na Horáčka, Horáček. Kličkoval tam teď mezi hráčkami Slovácka. Adam Kudil teď fauloval jednu z hráček ještě Slovácka. No a na hřiště se teď dostane jeho dvojče. Na hřiště půjde pravděpodobně Ondřej Kuček. A nastupuje David Kudil. Tedy druhý, ten mladší. Zaujímá útočné postavení, tak jako v první půli. Výstup výborně zlavičkoval. Metková. Výborná narážečka. Hráčky Slovácka opět mají míč. Výborná výměna. A to je Adam Kudil, který udělal kličku a na dvou se už nemohl. Kuchař velmi bojovný, ale dneska se mu moc nedaří. A teď vybojoval míč, ale Kuchař. Ale v zápětí o něj hned přišel. A Slovácko teď opět pěkné míče si tam dávají hráčky Slovácka. Ale teď nepřesně. Out. Ale Adam Kudil netrefil míč. A teď Slovácko se opět řídí do další šance. A Blahinka nakonec odkopl míč. A pěkná střela. Teda šlo lehce na. Tak vypadá to, že Adam Kudil se
do útoku, takže útoční Rockýova teď budou hrát obě dvojčata. Adam Kuzil a David Kuzil. Vidíte, že se něco domlouvají a Adam Kuzil už zahrál postavení. Blahinka. Majgara. Na Blitz. Konec teď nezopakoval tu chybu, kterou udělal v první půli. Taková tím teď ztratil balón. Tam bojuje v těch místech, které nemáme možnost vidět. Blahinka teď získal místo síla, ale to bylo nepřesné a navíc do autu. A vidíte, Slovácko už rozehrálo. A pěkně teď Blahinka možná trošičku omylem prodloužil a hráčky Slovácka se dostávají do další nebezpečné číslení, které už se trošku zbrzdily, takže nakonec toho nic nebude. Výstup odehrál. A Klingel mu teď poslal nepřesný míč, takže bude odkopávat Martin Klingel. Dával Horáčkovi a Smetková do autu. Vidíte Adama Kuzila. A aut Blahinky. No a on je Horáček opět do autu. Hráčky Slovácka jsou právě tady nadávali na soustředění. Hráli tu včera přípravný zápas se Spartou Brno. Žáky. Sparty Brno. Kvaltín. A hrál. Pravděpodobně udělal, tak nakonec neudělal nic, teď to odkopává míč. Nakopl to na Kuchaře, který teď udělal dobrou kličku. A jo, Stella. Jo, Stelu vyrazila golmanka Slovácka, takže bude to velký kop. Blahinka si jde občerstvit. Občerstvení je opravdu velmi potřebné v těchto vedrách, které služují celý náš region. No a samozřejmě moravanské Wembley taktéž. Horáček rozehrává roh. A míč tam propadl, nebyl nikdo z Kiovský, kdo by zahlavičkoval. Blahinka. Ale tam... No, Horáček nabíhal a pravděpodobně dostal, jak signalizoval pomezní rozhodčí Tomáš Hulský. A chyba teď, chybná rozhrávka teď. Golmanky Slovácka, ale Adam Kuzil si nastavil vlastní ruku. Takže teď rozhodčí zmařil, Adam Kuzil zmařil šanci využít toho zaváhání a opět David Kuzil. Dobře si to teď udělal, dobře si hodil balón, ale velmi nepřesně. No a právě rozhodčí zapískal přestávku na občerstvení. A my se občerstvíme samozřejmě taky. No tak právě nám skončila přestávka. A uvidíme odkop Slovácka. Všichni hráči už zaujímají své rozestavení na hřišti. A odkopne hráčka Slovácka číslo 3.
Marek Dobrovský určitě nabádá se Svedence, aby konečně udělali něco s tím nepříznivým stavem. Škal tým hlavičkoval do autu. Auto dí Petra Snetková. Nákop, který končí v autu. No, lodí Blahinka. Egada bojuje, ale teď bylo bráno míč, ale Klinger jeho chybu napravil, ale taky sám nepřesně rozehrál. Vlastní výstup podržel Adam Kudil. No a David Kudil byl teď obrán Petrou Snetkovou míč. A pěkná souhra teď hráček Slovácka, ale míč už skončil v autu. Tak máme za sebou první část druhého poločasu a tím neodkryla stále neviděli, jestli v kterou bychom vidět chtěli. Rychlou míru, Horáček. No a teď tam byl takový bojovný zákrok. Blahinka se poloučil k zemi. Výstup. A Lajgala teď snaží se rychle utěkat, teď spadl, byl faulován hráčkou Slovácka. S těmi červenými vlasy. V konci utkání bývá nějakých necelých 20 minut. Rablic. Vlastní výstup. Pěkně našel Kuzila, který se snažil prodloužit hlavou, ale bohužel tam nebyl nikdo, na koho by prodloužil, takže míč končí na kopačkách hráček Slovácka. Kuchař. Hodil si balón, ale velice špatně. A teď opět, co tam? Opadl Horáček, obrovská chyba. Tam byl takový souboj. A je to pokutový kop. Horáček fauloval hráčku číslo 4. A jak správně poznamenali tady diváci, měl by to být pokutový kop. No tak to bude opravdu velmi zajímavé, uvidíme hráčku Slovácka číslo 14 proti Rablicovi. A je to 4-1. Tak Slovácko teď naprosto decimuje Kyjov. 4-1, to je opravdu už vysoký výsledek a vlastní výstup nám právě odešel vystřídat a když nastoupil Půček. Na stopera se stáhl Adam Kudil, takže útočné duo nevyšlo, teď to zkouší v obraně na stoperovi. Kurví! Tak Petr Vlachovský, trenér Slovácka, myslím, může být zatím velmi spokojený. Holky, ale
Prahy dojeli domů, nebo když jsem se tak ano, že tady bude balóny se dělá. Ne, 4-2. Že tady bude třeba Sparta Praha. Jo? No. No a David Kudel tam byl v jasném offsideu. A místní mladý pomezní Tomáš Vůdský sklízí ovace se správně odmávanou situaci. Jsem to legendární. Lajinka. A vidět, že hráčky Slovácka nenechají Kyjov klidně rozehrát, snaží se hrát velmi aktivně, kombinačně, přidat další branky. Myslíš, když nebude offside, protože to byl offside. Lajka dá. Uniká po lajně. Offside! A velmi nepřesný centr. Tak slyšeli jsme jasný pokyn trenéra Slovácka, že byste měli stáhnout do obrany. Ruka! Takže uvidíme, jestli Kyjov ještě zatopí a budou se snažit zavřít Slovácko na jejich polovině a bude se snažit tlačit do šanci a střelit aspoň nějaký ten gól, který by se jim určitě hodil. Protože zatím to z jejich strany není povedené utkání. To vůbec. Ano. A pěkný pas na hráčku číslo 14 a Adam Kudil byl asi o víc než polovinu rychlejší a výborně zabránil nebezpečně se rozvíjející šanci Slovácka na blíc. Adam Kudil už je opět do míče. Konec radši přihrál dozadu na Vrablice. Lajgara. Velká hvězda. Kyjova. Přihrál teď Kuchadovi. Kuchad uniká po lajně. Ale a tam byl šlapák, který udělal David Kudel, to jsem si to přehlídl. Jsme to viděli až tady z tribuny hlavní Wembley. A tam byl offside, to nebyla hráčka Slovácka, to bylo naprosto jasné. Lajgara. Háček. Nakopává na Davida Kudila, který tam řítí do šance. David Kudil. Valtín ještě přihrává Kučkovi. Ale ten zahodil obrovskou šanci, tak teď Kyjováci měli obrovskou šanci, kterou velice pokazili. Máte neviděl. To by se do prázdných vlastně nedává. A pěkný pas na Horáčka, Horáček se řítí sám. Ale teď neproměnil obrovskou svůj tak prakticky samostatný nájezd. To byl, který Horáček selhal a nedal druhou branku svou dnešním utkání, takže tady ho máte možnost vidět. Prázdnou bránu. Číslem 14. On by to stejně nedal. A ten Klinger diriguje branu, Kyjova. Taková. Nákop. A Klinger odvrátil Blajinka. Blajinka tam propadl, ale
Adam Kudil naštěstí zastoupil. A opět znovu Adam Kudil, Kvaltín. Protlačenič. David Kudil. Kvaltín. Ale slovenská obrana odvrátila nebezpečně se rozvíjející šanci Kyjova. Dělej. Majinka. No a vidíme to, že hráči Slovácka teď velice pěkně hrají. Kuchař. Vysílá Davida Kudila. Kvaltín teď obrovské šanci tam na... A Kvaltín proměňuje a snižuje sa utkání na 2-4. Takých 10 minút do konce utkání Kyjov dává 4-2, snižuje. Kvaltín byl autorem toho gólu. Tak se to i nakonec přece jen trefil, jak si ptáli diváci tady. David Kudil vybojoval míč, ale pouze na hráčku Slovácka. Kuchař. Vysílá Vajgara. Kuchař. Kuchař a padání střela Jakuba Kuchaře, který snižuje na 40. Tak nakonec to bude ještě hodně zajímavý zápas. Kyjov se teď konečně probudil a Jakub Kuchař s krásným gólem dává kontaktní branku, takže 4-3. David Kudil se občerstvuje. Ale víte, že Kyjov se konečně dostal do toho tempa, jaký by potřeboval a dal 2 rychlé branky. A nakonec uvidíme ještě velice zajímavý závěr. Tak doufejme aspoň. David Kudil prohrál osobní souboj a velká šance teď Slovácka na druhé straně. Brabli zlapil ten míč. Kvaltín prodloužil lavičkou. A teď výborně. Jako když hráči Slovácka teď malinko odpadávají. A Kvaltín vyrovnává. Tak je to 4-4. Paráda teď. Parádně to teď povedl Kvaltín. 4-4, tak. Už jsme Kyjov zadrastovali a oni se ještě vyrovnali. Kvaltín je tým autorem té branky, takže 4-4. Pojďme bílá! Bílo modrá, chtěl říct. Je jasné, že ženy Slovácka už teď mají takovou... Ale pozor, Adam Kudil udělal obrovskou chybu. A nakonec to pro Kyjov dopadlo dobře, Vrabli radši odkopl a bude to nový kop. Krásně. Bílá, pojďme, dáme gól. Tak Vrabli nepředvádí výkon, který by měl kopírovat výkony Jaromíra Měchury, který, jak už jsem říkal na začátku, v prvním poločase odešel do Slovácka a je to velká hvězda. David
kúril a mi nedoběhl, takže mi skončí v autu a vlastovat bude Kyjov. Valtín nepřesně přihrál Kuček a Kuchař teď má míč, Kuchař s Vajgadou teď jdou. Vajgada tam nabíhá, Vajgada, ale Vajgada teď obrovské šanci nedal. Obrovská šance, Kuchař dal milimetrovou přihrávku Vajgadovi, ale ten svou šanci trestu hodně spálil. Vajgada spálil obrovskou šanci. A teď už ho David Kůze vybízl do další, ale Blahinka. Tam se přezdívá Flečo. Valtín výborně to teď udělal. Ale Kuchař tam byl pozdě a Slováci se děli do přečíslení. A Kyjevťané se stačili rychle vrátit, takže... A tady je hráčka číslo 14 úplně volná. A co vymyslí? Nakonec Valtín vyřešil tu hádanku. A míč končí v autu od hráčky Slovácka, takže vazovat bude Kyjov. Konkrétně jako Blahinka. Hodí aut. Vajgada. Dobře to udělá Vajgada. Horáček. Blahinka. Vidíte, hráčky Slovácka presují, hrají se o velmi bojovný výkon. Velmi sympatický, že trošičku odešly síly, takže Kyjov vyrovnal, ale jinak to bylo od Slovácka velice pěkný výkon. David Kůzil hází aut na Valtína. Tak opravdu zbývá si nějakých poslední minutky. Zbývají do konce utkání. Vypadá to, že to skončí remízou. Pokud ani jeden z týmů nedá branku, tak to skončí remízou. Vidíte Martina Klingela. A teď David Kůzil hodil aut Valtínovi. Ale špatně hodil aut a míč pro Slovácko. Hráčka se malinko rozčiluje na rozhodnutí sudího. A míč končí na střeše tribuny tady ve Wembley. Takže, no, když naštěstí byl podán, Blahinka může hodit Valtín. A Valtín teď přišel o míč. A Slovácko se teď... A pěkný pás. Ale Adam Kůzil vyřešil. Kuchař. Snaží se ještě a výborně bojuje teď po straně liney, ale nakonec bojoval marně. Taky hráč se ještě snaží otočit. Skore vidíte, že se ženou dopředu Vajgada. Vajgada. Ale Vajgada přišel o míč. Slovácko se teď může jít do přečíslení. Ale nepřesná přihrávka. Zkazila jich plány, ale Blahinka ztratil míč. Hráčka Slovácka číslo 4. Adam Kůzil odzbrojil. Slovácko další. A pěkná střela, kterou Vrablis má. Tak ve druhém poločase už to Vrablica nebyla taková katastrofa jako v prvním. Teď celkem podržel několika zákroky Kyjov. Horáček se teď uvolnil dobře po lajně. A dává pod sebe a vlastní výstup. Obrátí skóre a posílá Kyjov do vedení. A rozhodčí právě ukončuje zápas, takže vlastní výstup je tím, kdo
rozhodlo vítězí tohoto zápasu. Prakticky i hned nastoupil na hřiště a rozhodl vítězným gólem na 5-4. Takže to byla vlastně šťastná ruka trenéra, která rozhodla o tom, že Kyjov otáčí toto skóre a vítězí nad ženami Slovácka 5-4. My se odsud z Moravan loučíme. A doufáme, že se brzy uvidíme u dalších přenosů fotbalu. Je na shledanou.